Patriku, jsi na dalším oktagonu. Na... Rok se s rokem sešel, že? Na jaký zápas se nejvíc těšíš? Jo, na hlavní zápas určitě, na Keita Sunny Kidze. Asi nejvíc, ale jinak si chci užít dneska celý turnaj z pohledu diváka, nemusím řešit svého budoucího soupeře, takže si to jdu vyloženě užít. A co je takový hlavní předzápas a tvůj bydulý soupeř? Co je hlavní předzápas? Já nevím, v tu chvíli si asi půjdu někam na rout najíst, osvěžit a tam je o výsledku předem rozhodnuto, z mého pohledu. Mimochodem pořád diváci a fanoušci diskutují o možnosti zápasu číslo 3. Ty sám si myslíš, je to vůbec nějak možný nebo vůbec? Tak co já jsem zaznamenal nějaké vyjádření, tak Karel už nechce jít do mojí váhy. Z 84 utíká, vejš, a já nemám tak nějak tendenci do 93. Když jsi ale včera tady byl, tak právě se rozhodlo o tvém soupeři, bude to Robert Bryček. Samozřejmě nám si říkal nějakou hned reakci, která byla potom, ale přemýšlel si už o něm nějak víc a už jako v uvozovkách svrbí tě prsty, že by si už začal trénovat tady ještě víc? Samozřejmě, že mě svrbí prsty, že jsme dorazili celkem pozdě domů, lehnu si do postele a najednou se mi to tam začalo promítat, takže jsem zase vstal, vzal jsem si noťas, začal jsem nakoukávat nějaký další zápasy a už srovnávat taktiku, kterou ještě budu probírat samozřejmě s týmem, ale jo, už takový natěšení tam včera bylo, no. Závěrem, taky jsme si říkali, že manželka Pavla ti teprve nějaké rady a tipy dá, tak jestli už jste to stihli třeba si svou dobu probrat taktiku. Já se tomuhle slovu snažím vyhýbat, samozřejmě tomu asi neujdu, ale budu jí muset poslechnout, no. Dělám si, co chce. Dobrý, děkujeme.